Ono je síce veľmi pekné, že sme si sadli do tejto pozície, ale v podstate nie je veľmi nadlho v tomto momente. Asi. Lebo si dáme hru, ktorá sa jmenuje pro neslyšící. Richard a Roman, ty nebudete mít volno, pretože Richard bude moderátorom v televíznym studiu a ty budeš jeho hostem. Hej. A všetko to bude vlastne prekladať Michal do řeči pro neslyšící. Čiže Iggy a Bohuž majú teraz chvíľku volno, ako keby. Hej. S tým, že... O čo by si chcel mluvit? Čo by bolo také pre teba ako téma? Alebo budeš odborníkom na něco v televíznym studiu nejaký? Čo by to bolo také, čo by sa ti páčilo? Že... Má někdo nějaký nápad? Já bych jenom byl chtěl, aby to nebyla žádná. Má někdo nějaký nápad, alebo ne? Na... Čiže? Odborník na letovou bezpečnost by mohl být, ne? Já jsem pohod, já jsem moderátor letový bezpečnost. No, moderátor klade otázky, víš. Dámy a páni, nech sa páči, začína sa hra pro neslyšící a máme tady odborníka v podobe Romana na letovou bezpečnosť. Pozrime sa na to. Krásný, hezký, dobrý večer, vážení televizní diváci. Vítám vás u našeho pozadu Okénko pro hosta. Mým dnešním hostem je specialista, odborník na slovo vzatý, specialista na leteckou bezpečnost, pan František Šilhavý. Dobrý večer. Dobrý večer, pane Šilhavý. Co bychom si neměli brát do letadla? Co je vyloženě zakázané? To je zakázané. V první řadě při vstupu do letadla bychom si neměli zapomenout letenku. Máme totiž velmi citlivý bezpečnostní rám, který nepřítomnost letenky i hned odhalí. V případě, že palubní lístek již máme. No, v případě, že máme ten palubní lístek. Rozhodně do našich letadel, které jsou již starší výroby, bychom neměli vstupovat nevyčuraní. Neměli bychom vstupovat do toho. Já se vás zeptám, když nastane taková nepříjemná situace, sedím v letadle. Jeden pilot omdlí, druhý pilot omdlí. Co byste nám v této situaci radil? Můžeme přistát i cestovním letadlem my? Prosím. Jestli můžeme i my přistát tím letadlem, kde jsme jako cestující. Tím adérem, ty vole. Prosím. Můžeme přistát tím letadlem. To je asi jasný. Ano. Nebudu ale pouze jednou. Ano, nebudu tlumočit. Říkám ano, ale pouze jednou. Říkám ano, pouze jednou. A domů. Já se vás zeptám, když nejste v práci, nejste zrovna jako bezpečnostní technik, máte nějaké koníčky? Zrovna. Nejte zrovna. Jaké koníčky, nebo co děláte o víkendu? Co děláte o víkendu? My máme za letištní plochou. My máme za letištní plochou. Takový hezký les. A já jsem též vášnivým
mykologem. Já ten vážný mykolog. Když vidím pod smrčkem... Když vidím pod smrčkem. Nějakou tu houbičku... Nějakou tu houbičku, no. Nějakou pustu, vezmu ji s ním a čekám na výsledek. Jo, vezmu já čekám na výsledek. Kam by sám osobně nejčastěji, nejraději cestujete? Kam by... Mám své oblíbené restaurace. Destinace. Destinace. Moc rád cestuji po naší republice. Po naší republice, to je tak jako... Například hezké letiště je v Hulíně. Jo, jo.